To se každý blbě Ty to má rovný, to bude škaredé. Nebude, nechme. Miro, uteď tam, ať dovíde to poletí. Petře, já mám taky štěstí. Já si tam volno. Hoši, už to jde, nechte. No, možná. No, trochu, nejosilo. Jo, Aďa, kolik se nejde říkat? Já neboj se, já jsem tady. Na to přeješ, ale stíme. Neboj, už jdeš pryč. Pojďme. Ukáž, ať je vyspí, na to začíná, pojďte. Půjď tam. Pojďte kluci, nebojte se neprávát. Hoši, vy to dokončujete, vy musíte mě nejvíc radosti. Tak to si teď jak to vypadá. Tak to bude ztratí, no. Jde, už ukaží. Upítil prácu, je lom. To se vyvadí jak to druhý. Tak jedem. Tak utíkaj do prdele sama. Neboj, Aďo. Miro, pojď sem. Dobrý, já mám. Musíme opatřit. Pojďme chlapi. Ať je furt stahu. A kdyby něco, tak to jo? Je to pustinu a teď jdeme. A úplně nezařezovat, jo? Teď se si vypustí. Teď tam jsou dobré už, ne? Pojď. Potáhni, hej. Zabrkome. Potáhni, určitě potáhni, jak na to jde. A dobré, už neřešte. Pojďte na to. Taky. Dobré. Už jede pryč, pojďte dál. Pojď, pryč. Pojď. Za strom. Vyřízí mu ještě. Dobré, on půjde. Nemůže dát. To musíš dotáhnout. Dej mu. Ty čo, už to poletí, za 3 sekundy musíš vyspět. Ty čo, bachatová, no bylinky nehodí. Aďo, neměl by tam mít někdo rychlejší? Jako kdyby ti minutý, ale. Někdo rychlejší. On stejný, ty, on je napnutý. Dobré, pojď už. Dobré, už jsi pryč. Už jdeš. Rychle, dobré, on půjde. No, tak jdou prdě. Nechaj být. Nechaj ho být. Já ho stáhnu, nebojte. Nechoď tam, vůbec už, to potáhneš na šorem. To bude jak řekl. Okamžitě to řeďu a potáhnem. Ano. Aďo, nebuď tam. Rozpoluj to. Aďo, nechceš to. Dívej se, mu to prostě nedá. Aďo, ty pryč. Tady, neboj se, pojď. Aďo, nebuď tam. Se rozsunem, Jičku, rozsunem tu. Tam to nespadnu. Jo, dobré. Aďo, já vezmu traktor. Nechoď tam, kurňa. Neboj se. Běž, to padá. Ještě podání. Vydání ho. Se nám zvoní, kůňa. Jej, Juro, nesekaj to. Nemá ty s tím traktorem. Jsme už potáhli. No, ještě to trošku uřej. Mati, kdo tam na to vyleze? A ten pejk. Ne, to spadne. Už no tak zastaň druhý není. Kurva, jak jdej, hochu, jo, tam ani Bůh to spolu nedáme. Tak. Ještě Julej. Už můžeš. Ty opatrně s tím nástrojem, to je památečný. To je postatíčkou ještě. Krásně zavrněl. Vaďo, motaj si ústup, aby ho tady nenechal. Kluci, já opatrně, jak to nepomátá do sebe, jo? Samozřejmě obrat. Tomi, ty tam, jo? A ty to olámávej.